Informace o firmě Pfizer. Evropská unie schválila podmínečně používání vakciny Pfizer v boji proti COVID-19. Podívejme se tedy, o jak důvěryhodnou firmu se jedná, když jejími vakcínami má být očkovaná populace nejen v Evropě. Česká republika by měla mít vakcíny od firmy BioNTech a Pfizer pro 2 miliony lidí. Další vakcíny pro až 10,6 milionů obyvatel, tedy číslo je větší než kolik Česká republika obyvatel má, je zvažováno od dalších firm, jako jsou AstraZeneca, Johnson Johnson a dále firma Sanofi, CureVax, Moderna, Novavax, která vyrábí část očkovací látky v České republice. Celková cena. Pro 10,6 milionů obyvatel za vakcíny má činit 4,6 miliardy korun. Ze závazků, ke kterým se Česká republika zavázala, vyplývala povinnost vystavit závazné objednávky v hodnotě 1,72 miliardy korun ještě v prosinci roku 2020. Vakcinovat se začalo vakcínou od firmy Pfizer 27.12.2020 a k 17.1.2021 bylo naočkováno 105 000 lidí. Lékový ústav zatím eviduje 70 možných nežádoucích účinků očkování v České republice. Ve světě se mluví však i o úmrtích, v souvislosti s podáním vakcíny proti COVID-19 od firmy Pfizer. Například v Německu zemřelo po aplikaci této vakcíny 10 osob. Francie oznámila nové vedlejší účinky vakcín od Pfizer a BioNTech. Norsko hlásí 23 úmrtí a jsou zde i další případy, například lékař z USA a další ochrnutí lidí jak ve tvářích tak i v celkově Stejně jako Česká republika tedy vláda České republiky objednali od firmy Pfizer i jiné státy například Anglie 30 milionů dávek do konce listopadu 2020 s potenciálem dalších 100 milionů dávek do konce roku 2020 na rok 2021 pak 1 miliardu 300 milionů vakcín. Pfizer potvrdil, že by vakcína mohla být připravena k nouzovému použití. Anglie také byla prvním evropským státem, který začal vakcinovat proti COVID-19. Na začátku nebude očkování povinné, ale soudě dle obrovských objednávek. Bude postupně zaveden plán přesvědčovací a motivující. V rámci kampaně budou ti, kteří očkování odmítají a nechtějí být součástí této ohavné kampaně, nazýváni nepřáteli, kteří tím, že nepochopili všeobecné blaho společnosti s tím, že jejich rozhodnutí nebudou mít vliv pouze na jejich životy, ale i na životy ostatních již očkovaných, protože neočkováním umožňují replikaci viru. Možná to může vypadat jako konspirační teorie, neboť v firmě Pfizer jde přeci jen o spásu lidstva. Podívejme se tedy na fakta o této firmě, jak naplňuje bezpečnost a etiku. U svých výrobků a jak bojuje za lidská práva. Firma Pfizer je jedna z největších amerických farmaceutických firm na světě. Nakoupila své konkurenty, má agresivní marketing a taktiku. Co to znamená v praxi? Firma Pfizer dostala největší pokutu v historii Spojených států amerických. Jedná se o 2 miliardy 300 milionů dolarů udělenou federálním soudem za neperspektivní léky a úplatky lékařům, kteří se za tyto lidem škodící léky podepsali. Lék Bextra, označován jako lék proti bolesti, Nebyl schválen lékařskými regulátory. V 90. letech byla tato firma zapojena do vadných srdečních chlopní, které vedly ke smrti více než 100 lidí. Vydávali falešné regulátory o bezpečnosti. Dále společnost zaplatila 10 750 tisíc dolarů při obvinění ministerstvem spravedlnosti. Pfizer. Také čelil hromadné žalobě s vypořádáním 60 milionů dolarů za lék pro diabetiky s názvem Resilin, který vedl k umírání pacientů na akutní selhání jater. V Británii byla firma Pfizer pokutována za nekalou hospodářskou soutěž, z které jí obvinila skupina Watch Dogs která dohlíží na neporušování cenových normativ. NGS. Po zvýšení nákladů na lék proti epilepsii, který je dražší o 2500 to je o 48 milionů liber více, než je skutečná cena, která má činit 2 miliony za rok. Nákup konkurentů a mix lékařů. Nebyly jedinými faktory při výrobě léků, dále neeticky ovlivňují lékaře a zdravotníky. V roce 2004 Pfizer souhlasil se soudním vyrovnáním 430 milionů dolarů za to, že motivoval lékaře, aby předepisovali jeho lék proti epilepsii s názvem Neurotin, který nebyl schválen. Rok 2010. Federální porota zjistila, že se Pfizer dopustil vydírání a podvodu při uvádění léků na trh. Zjistilo se, že během šesti měsíců roku 2009 zaplatila tato firma 20 milionů dolarů zhruba 4,5 tisícům lékařům a zdravotníkům za propagaci společnosti. Opět se jednalo o nekalé praktiky. Rok 2012 Securities and Exchange komise oznámila, že dosáhla vypořádání 45 milionů dolarů s firmou Pfizer, která byla obviněna, že dotovala zahraniční lékaře a zdravotníky za zvýšení zahraničních tržeb. Vše pod heslem snažíme se pomáhat lidstvu. Společnost Pfizer byla obžalována u federálního soudu ve Spojených státech amerických nigerijskými rodinami, které obvinili společnost z testování nebezpečného nového antibiotika Troven na dvou z těch dětech bez souhlasů rodičů. Tyto děti používaly jako lidská morčata s fatálními celoživotními následky i smrtí. Jednalo se o porušení mezinárodního práva a dále všech lidských práv. Pfizer souhlasil se zaplacením pokuty 75 milionů dolarů za urovnání soudních sporů. S žalovanou stranou byl soud urovnán za nezveřejněnou částku. V rozsáhlé kritice vysokých cen léků pro chudé země a zejména léků na AIDS se Pfizer nabídl darovat tyto léky vládě jeho Africké republiky za 50 milionů dolarů. Avšak od této nabídky posléze Pfizer ustoupil. Vrátíme se do současnosti. Heslo Pfizeru zní, máme v plánu ctít naši historii a přineseme světu pouze vakcínu, u které bylo prokázáno, že je dostatečně bezpečná a důvěryhodná. Firma Pfizer však není dostatečně důvěryhodná, aby dostala jeden z klíčů k očkování populace něčím, co vyrobila za pár měsíců a s takovým renomé o bezpečnosti a etice, jaký má. Co si o tom myslíte vy? Zajímalo by mě, zda se u nás někdo kompetentní vůbec zajímal o minulost firmy, která si dělala z lidí pokusné krysy. Kdo zde ponese zodpovědnost? Vláda, která se mění každou chvíli a nenese žádnou morální ani hmotnou zodpovědnost? Z dlouhodobého hlediska se lidé, kteří ponesou následky očkování, stanou pouhou statistikou s těžko předvídatelným výsledkem v případě soudního jednání. Vážení, zdraví máme jenom jedno, stejně jako život. Buďme k sobě zodpovědnější než lidé, kteří si nejsou ani schopni dohledat informace o společnosti, která obchoduje se vším možným, jenom ne se skutečným zdravím. Čím více pacientů, tím mají vyšší zisky. Dle souhrnu všech pokut se dá usuzovat, že firma Pfizer udělá cokoliv, aby si kompenzovala pokuty, které musela vydat. Za své nemorální jednání. Informace, které jsem pro vás načetla, jsem čerpala z videa, ve kterém byly zveřejněny veškeré zmiňované dokumenty, které jsou dohledatelné na oficiálních stránkách zmíněných úřadů jednotlivých států. A teď se vrátím k nám. Každý z nás má možnost ovlivnit dění v České republice svojí účastí ve volbách a volbou SPD jediné skutečně vlastenecké parlamentní straně v České republice. Autor článku Sonja Zikmundová, Svobodné rádio.